No zdar lidi. Testujeme Rocky Mountainy. A pojď, pojď, toč a lehký převod a bustíka. Pojď, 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 pojď. Toč to, toč to, toč to. Hezky! Kámo, top skupinka. Dej na třetí a ono si to drží. Fight, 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 fight! What the heck? What the heck? What the heck? Shit roots! Fight! Prosím tě, fight! Fight, přední náhon! Fight, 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 fight! Dupej, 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 dupej! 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 Hakej! Blbě jsem se nechal hodit, proč jsem to vzal z studi, vole? Pojď, dávej, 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 dávej! Tamhle, pojď, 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 tamhle! Ještě jedno uši, já jsem po nemoci. Dobře, dobře, drž to, drž to! Pojď, pojď, pojď! Tady mělo být pravá lajka. Dobře, ale, dobře, dobře. Pěkně, na sedlo, pěkně na řídítka. Pěkně, a pojď na řídítka, pojď na řídítka. Špičku sedla. Yes. Slyšel s Radima, prej. Jako jinak mi to sedí. Sedí mi to. A můžu vytahovat propisku? Ne, to ne, to musíš jít mrtvě vyjet, ale musíš to dát na nabíječku pak, no. Máš to sem. Jdem. Pať, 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 pať! Pať, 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 pať! Skate! Je to dost? Skate! Pojď, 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 pojď! A kde ono? Jako něm nechci říct, že je jako špatně zpracovaný, ale třeba i testovat těch věcí, tak tady je to přesně udělaný do formy, že jo? Kde to je jako opravdu na milimetry. Ale ten pocit mám i z toho, jak mám i tečko, když jsem se podal na hliníkovým.